Dámy a pánové, závisláci, vítám vás na naší mapě plný bojů, hrdinů a hlavně našich vítězných bojů, kdy to nebylo vůbec očekáváno, protože jsou tady zajímavé situace, které se nám tady dějou a z nějakého důvodu je zatím zvládáme, tak doufám, že v tomhle budeme pokračovat a že ty krysáky začneme likvidovat celkem ladně. Na druhou stranu, my se budeme muset potom bránit ale i tomuhle tomu ostrovu, což znamená, že by nám potom mělo zůstat dost armád, který budou uvolněný a budeme je moci přesunout na tady to poslední místo. A dopádně zatím ještě pořád tady vládnou skaveni, nahoře u velký Kataje vládnou skaveni, tady ještě pořád vládnou skaveni, i když tady jako docela dobře dostávají na prdel. Tady jako my a trpaslíci jako si s nima neděláme žádný starosti a prostě jim mydlíme, jak nám padají pod ruce. Na druhou stranu Slaneš s Tyrionem, ty jako nevypadají, že by si to nechtěli nechat líbit. A tady už je zase další armáda, takže jak my to tady budeme zvládat? Každopádně je dobrý, že my tady už máme 4 armády připravený. Škoda je, že to jsou 2 armády, které měly jít na jih, aby to co nejrychleji vyřešili. Ale očividně to nefunguje. Tady jsme dostali na zadek. Tady doufám, že to dopadne s Kostaltinem mnohem líp. Ale my tady máme nějaký ještě resty s našima hrdinkama Murkou a Zurkou. Krucinál, když se tam teda dostanu. A prkínka už dost s tou myší. Každopádně naše Murka a Zurka, počkej, Igior, ten tady bude zevlovat. Ten teď nikam nepůjde. Když možná bychom mohli jim tady vlítnout na ty města. Vím, že oni už tady mají zase další armádu. Já si počkám ještě na někoho a půjdeme ve dvou. To bude mnohem jasnější. Každopádně tady máme Alexandra, který je momentálně taky po boji, ale nevidím důvod, proč my bychom tady vlastně nemohli zabrat ty města, které tady jsou volný. Přece jenom příjem, jehol příjem, takže se tady usadíme. A pak se posuneme dál, protože tady mají skavení města a ty potřebujeme dobít. A každopádně arma a jednotek tam mají teda jak nasrato. Takže uvidíme, jestli no, každopádně tyhle ty si nemyslím, že o tam tady dokážou vyštípat. Takže to bude stejně na náš. Kostaltin obléhá, Katarína obléhá. A tady máme naší Murku. Murku a Zurku. Murka, hele. Jo, vidíš to, oni vlastně na nás vyběhli. Měli bychom my být schopný. Ty vole, my jsme docela poničený, když na to koukám. Nám se tady ty jednotky doplňujou. Jenomže na druhou stranu. Ty, my když na ně naběhnem, tak to nebude vůbec žádná slas, my bychom měli jedno kolo počkat. Aha, a Zurka ta už je po bitvě, takže my máme odehráno. My si tady akorát koukám, přesuneme. Počkej, možná je nepřesuneme, necháme je hezky běžet tam, kam mají naplánováno. Akorát tady toho našeho patriarchu vrzneme sem do té armády, jak bylo plánováno. Ale já se nejvíc bojím toho, že on zautočí na tohle město. A ne na nás. Ale dobrý je, že s tím patriarchou, jedni po jednom kole, budeme skoro plný. To je úplně skvělý, no. Nebudeme riskovat, nebudeme útočit na něho, prostě když tak přijdeme o město. A pak si ho hol dobijeme zpátky, jako to nám vůbec neškodí. A tady ty dva vlastně někam doběhnou, takže nám tady zbývá akorát podívat se na ty naše krasavice. Útok zblízka, útok síla, ale síla střelců je dobrá. Sílu střelců si tam klidně dám. A tady bychom si měli dát, já teď nevím ty vole, jestli ona je. Co ona je? Dáme jí vychřici. Dáme jí led. Led je lepší. Týhletý holce dáme, tady má ty samý. OK, síla střelců, berem. Ježiš, novej ataman. Kam my dáme tohohle atamana? Možná by se nehodilo, neuškodilo ho dát sem. Ale chtělo by to něco. Ale možná tohle bych tam dal. I když hodilo by se nám víc vládnutí. Ale to tady nemáme. Takže hold dáme sníženou nákazu a vyšší výdělek.
Nějaký ataman má možnost získat novou vlastnost, ale ty, kde já to tady mám jako hledat? To mi to nemůže přímo ukázat, který to jsou. Ale tady ten má. Náklady na verbování na pěchotu, náklady na verbování jízdy, takže pěchota spíš. My tu jízdu verbujeme jenom medvědama. Tak, tady je druhej. Rychlost a doba výstavby pro všechny budovy. Máme mu rychlost a vitalitu. Ty vole, ještě nějaký, jo? Kocina, kolik vás tady... Můj spojenec někomu vyhlásil válku, jo? Což znamená, že... Ježíš, on vyhlásil válku lesákům. No jako popravdě lesáci nejsou nějak silní. A bylo by špatný našim spojencům nevyhovět. Máme s nima obchodní dohody a tyhle ty všechny možnosti, takže musíme. Ha, jak jsem čekal, tak krysáci zautočili na to jedno slabší město a hold prostě o něj přijde, no? Pak si ho vezmu zpátky, jako to je nevyhnutelný. Spojenci vytáhli proti sídlu. No to je dost pozdě, ale jako. To je dost pozdě. Jo, oni tam vytáhli teď, co, když utek, že jo. No, na druhou stranu. My bychom vlastně mohli jít poblíž. A mohli bychom nějaký jednotky doverbovat, co jsme ztratili. Tohle jsme ztratili, ale zase nechceme toho verbovat moc, protože... My budeme možná potřebovat verbovat i potom. Jo, takže zase trochu klídku. Ještě nevíme, jestli budeme využívat všechny ty... pointy na naverbování, ale pokud jo... Každopádně, proč já otáhnu sem tudy? Jo, protože tady je břicháč a na toho úplně jako solo jít nechcem, že jo? Jo, my dojdeme až sem. My jdeme asi rychlou chůzí, očividně. Každopádně to, ale my nemůžeme jít přes upírský území. My jako úplně nechceme jít přes upírský území. Jedině, že bychom vzali sebou rovnou i upíry. Oni mají tři města, jako. My bychom vlastně klidně mohli ty upíry zničit společně. A když se na to podívám, tak já si myslím, že Karl Franz bude jenom šťastný. Okej, vezmeme pěkně upíry sebou. Stejně budou vytočený. Tak co už, no, jako prostě už se stalo. Problém je, že tato armáda potřebuje taky trochu doplňovat. A s touhle armádou se tam kurucená, my tam máme přirozený ztráty, jo. No dobře, no, tak jim vyhlásíme válku hnedka druhý kolo. Na druhou stranu, tady s tou armádou, já nevím, jestli mám jít naproti. Tady jede jedna armáda, teda nevím vůbec, jako kam má v plánu jet. A já se k ní nedostanu, že jo. Já se k ní ani náhodou nedostanu. Já bych měl spíš čekat. Co má tato armáda v plánu? Já si tady vylezu hezky takhle pěkně doprostřed. I když tady máme ještě jednu armádu. My bychom možná mohli touhle armádou vyběhnout na tu vodu. No, uvidíme kam... Ty vole, ono tady plave další. Tady je druhá armáda. Jako tato armáda má samý... Ty vole, ty dostáváš takový přirozený ztráty na té vodě. To je šílený. No, ale my jsme mohli se dostat možná tady k tomu městu. Dostaneme se tam, nebo můžeme útočit až ze břehu. Ty krásu, tady je další. Ježíš, to je tenhle ten vocas. No, tě prkna. Jeden, dva, tři,
A tady nějaký navrbovaný zbytky. Ty kráso, no tady to bude ještě zajímavý. Tady to bude ještě zajímavý. A každopádně tady odsaď už se můžeme vydat sem. Ale my to musí, kudy můžeme jít nejrychleji? Jo, tady tudy okolo. No dobrá, no, tak to vezmeme prostě rychlou cestou. Půjdeme hold fofrem, ať za hradbama můžeme v táboře hold doplnit ty ztráty. No a já mám pocit, že Malekith, ten běží honem rychle sem, aby zachránil tohle město. Jenomže to už mu nevyjde. Protože náš útok teď bude rychlý a tvrdý. A město bude naše. Takže jdeme na to. Jep. Krucinál. Já nevím proč, ale furt si pletu tuhle ikonku s touhle. No. Máme skvělý věže, každopádně my s těma věžema určitě nepůjdeme tudy. Nevím, proč bych lezl do jámy lvové. Nicméně, my si tady dáme ale naše krásný malý gromy. A měli bychom zničit ty věže. Tohle když už, tak si postavíme v okus dál. Vidíme, no, jestli na nás dostřelí. Každopádně ty věže tam pojedou dlouho, no. To je asi jako největší problém z toho, co tady máme. Střelci z luků. Medvědi by tady vlastně klidně mohli zůstat, že jo? Medvědi by klidně mohli tady zůstat a oběhnout to. Mně nepřijde, že by tam měli tolik těch jednotek. A tady si postavíme Kosteltina s Patriarchou. Ty budou přijímat ty rány od těch věží. Tak jo. Můžeme rovnou začít. Tak jedem. Hele, zkusíme ty medvědy poslat rovnou na tu bránu. A uvidíme, jestli tam stáhne nějaký jednotky. Každopádně už se mě snaží, jo. Tak tady budeme chvilku tancovat. No, nějaký poškození nám to dává, ale... Zatím teda... To není žádná katastrofa. Jak je na tom ta věž? Hele, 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 ty věže se najednou rozhodly, že budu střílet na jeden target. Na jeden cíl. Dobře, dobře, tak, jedna věž je dole, druhá, a už tam pomalu posíláme ty naše věže. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Ale možná bychom mohli zkusit nějakým meteorem sejmout nějakou tu jednotku na těch hradbách, jestli to teda bude možný. Ne. Netrefili jsme ani prd. Tak, už je i druhá věž pryč. Takže my si tam přitáhneme střelce pěkně. Uj, oni už rozbili i bránu. To je docela fofr. Tak, co ty medvědi? Medvědi tady válčej s někým. Medvědi tady někoho mají. Ajaj. A věže, že po nás ještě střílej. Každopádně je vidět, že stáhnuli nějaký jednotky sem. Neříkej mi, že ty střelci na ty medvědy dostřelej. Já si srandu. Děláš si ze mě šouvky? Hej, ale jaký vy máte dostřel, Kruzinál? Naše jednotky se pomalu, ale jistě blížej. Hele, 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 co to tady zkoušej? Šouf, blíž, kostel, ty nedělej. Houk foukni jim to tam.
A vy mě tady na těch hradbách taky neserte. Ježíš Maria, on to přestřelil, to je Jouda. Tyhle naše střelce můžeme vzít dovnitř. Každopádně je super, že máme věže, ale oni tady nenechali vůbec žádné jednotky. Takže my to tady máme úplně free, no to je paráda, no. Ježíš, ty než to rozbiješ, patriarcho. Na ně místateční kyšlevští, to, bojovníci. Jedu. Vůbec se nezastavuju. Hej, můžete mi říct, kudy jdete? Může mi říct, proč ty střelci lezou bokem? Proč prostě nejdou tyhle vnitřkem? Hej, ale kurcinál! Tady máte ty vole bránu jako kráva, vy to budete přelizat. Hr na ně! Mí stateční pochopové! Ježišmarja, oni jdou... Já to nechápu, tohle mi nedává smysl vůbec. Proč by někdo lezl přes hradby, když tady má otevřenou bránu? Hej, ale krucinál, tudy! Co máte za problém? To ty naše medvědi. Ne, pořád to tam oxiduje. Pořád to u té brány oxiduje. Tak si uděláme, otevřeme si jinou. Tyhle naši střelci by mohli taky už dovnitř. Tady si zapneme už hýly. No. Tak upředu, míš stateční bojovníci. Vůbec se ničeho nebojte. Vy jste totiž nezničitelný. Nebo aspoň tomu musíte věřit. Ježi, ty zase lezu přes hradby. Já už mlčím. Armad Kosars. Hej, ty střelci tady. Už mě lezou na nervy. Iceguard, tak se pohněte sem, když už jste vevnitř. Už to bude, hoši. Trvá vám to, to je hrozný. Oj. Tady se kouzlí. Jak je to možný? Auč! Ok, zapneme další heal. A mám takový pocit, že ho zapnu. Je, teď já tady mám vlastně tohle. Já jsem Jouda. No, už je zapte konečně. To je hrozný, jak vám to trvá. Jedu. Na ty nohy. Zapněte boj zblízka a vlítněte tam. Naši střelci udatní vás pokrajou. Oj, ty tady dostávaj ty vole od těch střelců ze zhora. To se mi vůbec nelíbí. Nahoru! Tak, jak to vypadá tady? Tady už je to zabraný. Což znamená, že se hýbu dál. Žádný meškání. Tady ty koukám, těm došla munice. No, tak krucinál, jak je možný, že tady ještě... Oj, tamhle je to nějaký ošklivý.
Tady je to nějaký ošklivý. Tady mi nějak do toho foukli. Ale tady máte srandu. Tady je srandy kopec. No, už to vzdejte, krucinál, no, to byla doba. Nagaront je náš. Takovej malej dotaz. Může mi někdo vysvětlit, jak je možný, že máme mrtvý medvědy? Když tam stály u brány. Jenom tak mimochodem, já se budu muset podívat na záznam, protože... Jak je to možný? Že by je chytli tyhle kopytníci? Jako dali 1237 poškození. A ty medvědi mají dohromady já nevím kolik. Tak je to klidně možný, jo, ale... Můžeš mi, Kostaltine, vysvětlit, jak je možný, že jsi ztratil své medvědí jednotky? Tohle mě teda vůbec nedává smysl. Celou dobu byli v pohodě a najednou jsou pryč. Někde jsem něco buď podcenil, anebo... Vy to tam zničili věže? Já vím, že jsem je poslal na ty střelce a pak jsem se jim už nevěnoval. Ale tam nikdo už nebyl, kdo by jim mohl ublížit. Aspoň teda myslím. No, každopádně. Teď máme ale práci tady s panem vznešeným Vladimírem a... On má poslední město, on takový pocit? Ne, že by na tom záleželo teda, jestli to je poslední město nebo ne. Každopádně je to něco, co vybojujeme snadno. Aspoň teda doufám. Každopádně tady z té strany nemá věže. On z téhle strany nemá věže. Chudinka. A tady taky ne. No já mám takový pocit, že tohle bude jednoduchá bitva. Na druhou stranu, my ale nepůjdeme dovnitř rovnou. My se tam pěkně postavíme a budeme je odstřelovat a budeme doufat, budeme z hlouby duše doufat, že oni nebudou mít nějaký věže tady, který by nás mohli podělávat. Budeme teda jako hodně doufat, no. Na druhou stranu bychom možná mohli, kdyby tam někde náhodou nějaká věž byla, tak bychom ji snad měli být schopný zlikvidovat. Tak, medvědy tam nechám. Ale tyhle ty dva krasavce si vezmu sebou. Nechám je tady a pak, no, ono to je asi jedno, že jo. Ono je to asi fuk. I když na druhou stranu abych ten medvědy mohl dát sem. A pak je tam přesunout. Ok, taktika je vymyšlená. Teď už jenom to precizně províst. A jelikož tady máme super kopeček, tak by možná i střelci byli schopní střílet na ty hradby. Nicméně mají tady někde nějakou věž, já žádnou nevidím teda. Zatím teda žádnou nevidím. Hej, oni mají střelce. Ok, tak mám takový pocit, že dlouho střelce mít nebudou. Jedny už jsou dole, no, vezmeme každopádně médi bédi. A naši médi béďové. Ale asi rozbijou tuhle bránu, ne? To je úplně jedno, jestli to bude tadle nebo tadle ta vzadu. Buď to zvládnou, anebo to nezvládnou. Zarina Katarina bude schopná jim tam něco houkfouknout?
něco šoupnout spoza, no to víš, že bude, koukej, šup. No, že by jim to teda něco udělalo, se teda jako říct nedá. Já bych zkusil bombardováníčko někam, ale... Oni by se museli na chvilku zastavit, oni jsou mrchy proradní a furt běhaj. Zkusíme to takhle. Jestli to stihnem teda. 3, 2, 1. No, to jsme... No, něco jim to dalo, no, dobře. Dobře, no, něco jim to dalo. To je důležitý. Dobrý je, že mi lezou nahoru na ty hradby a že tam dostávají bídu. Jo, pěkně se mi tady producírujte, ať vás můžu pěkně likvidovat. Ty vole, těm to nic neudělalo. To je co za držáky? Možná bychom si mohli dát blíž ty střelce, ať můžou střílet i za hradby. Malý gromy někam střílej, ale vůbec nemám ponětí, kam teda pálej. Hm? Vůbec nemám ponětí. Každopádně jediný zatím, co nám ubývá, je munice, což je fajn. To tady by se hodilo bombardování teď. Zkusíme jim tam něco fouknout. Proč si nále, lidi jim to nic nedělá, proboha. Za to oni se snaží tady házet nějaký kouzla na mě. Ale to na mě nefunguje. Holky jedny upírský. Mně přijde, že to je úplně k ničemu. Poškození za sekundu, 18, no to není žádná pecka teda, ale. Na druhou stranu je to levný, no. Co by člověk chtěl za tu se... To je pěchota a mají těžce zraňující a útoky jedem. Tohle je pěchota a výhoda proti pěchotě. No, zatím to vypadá, že jim dávají naši medvědi, což je fajn. Ty dvě jízdy pochopili, že to nemá smysl. Dopadně, tohle to by nám taky nemělo vadit. Tak, tady jsme to pěkně zmastili. Ale ještě zmastíme tohle. Ještě zmastíme tohle a pak musíme zmastit i tu jízdu. A toho velkýho, upírskýho bastarda. Hlavně musím na ně neustále dohlížet. Tak, bereme jednu věž. Bereme druhou věž. Třetí. Čtvrtou. Já si myslím, že už dostali docela dobře po... pojebkáno, když bych tak jako lehce řekl. Že by bylo fajn možná rozbít tu bránu už. Možná by přece jenom bylo fajn, ty, ale oni tam možná nevidějí. Ale jo, měli by tam vidět, měli by to být schopný rozbít. Dobrý je, že oni vylezou nahoru a dostanou opravdu takovou bídu. Nicméně naši střelci jsou bez munice, očividně. Jsme vevnitř, otevřeli to, nebo jsme to zničili, zničili. Carína, Katarína. Likvidace, šup, jedu. Vlítněte tam na ně. Vůbec se jich nebojte. Tyhle jednotky by měly jít taky dovnitř už. Střelci, ty už nic nevystřelej, ty už jsou pryč, takže... Vy se stáhněte. To tady zkoušej. A jak to na to medvědi, ty vole, bych je měl kontrolovat. Dobrý. Jako je jich tady hodně, ale medvědi zatím držej. Medvědi zatím držej. Takže tam jako se snad o to starat nemusíme, doufám.
Tady se to mydlí. Šup, dolů. Je taky dolů. Kam se ty jejich jednotky tady ženou? Houkni tam do nich. Ono tam toho moc není, koukám, ono je to hodně mrtvý už. Medvědi bojujou jak lvi. Akorát ta věž, že mě tady, ty ale oni ty vole tady toho ženou na ty medvědy. Přemýšlím, že je stáhnu. Přemýšlím, že je na chvilku stáhnu odsaď. Přece jenom nemusíme zbytečně riskovat, už jsme je ztratili u Kostaltina. A když máme tady hromady jednotek, a proč bychom tam chudáky medvědy kvůli tomu obětovali? Když to tady naprosto skvěle zvládáme. Je pravda, že jim toho moc neděláme teda. Tady to už zmydlili. Tak si tady vezmeme střelce. A ten zbytek tady může zůstat. A prostě se ženeme dál, že jo, jak velká voda. Co ty medvědi? Oni je odchytli. Jak to, že je odchytli? Já si myslím, že budete schopný utíct, ne? Koukejte zdrhat. No, vidíte, chlapci, že to jde. Počkáme si, až něco odtáhne. A pak se tam vrátíme. Kde máme tady bod, který můžeme zabrat? Tady. Tady to vypadá všelijak. Už je zničte, ať se můžeme hejbat. Teď já si myslím, že tyhle ty můžeme klidně pošoupnout už. Co ty medvědi tady, jak to, že furt ještě dostávají? Tam spíš od koho? Od té věže asi, že jo? Oni do nich bušej ty věže. Jo, jo, tady jedna, tady druhá. Tady se něco žene. Hele, nechceš to už zdát? Válečníku, ty vole, se štítem a mečem. Stejně nemáte naději. Katarin moving, tak Katarino běž, no hurá, už se to tady rozpadlo konečně. Už se jim to tady konečně rozpadá. A stejně si myslím, že než zaberu ty body, tak bude end. Ale, to si to tady ty střelci. Frére, jestli ty budeš střílet do našich krasavců, carský stráže, tak teď zažiješ ty vole, zažiješ střelbu z druhé strany. Teď tě tak odpálím do nebes, že jsi to ještě neviděl. Jau, jau, jau. Ok, oni tam zůstávají, nestahujou. Zatím dobrý. Zatím dobrý. Akorát, že tady jich začíná být teda krapet moc. Pěkně je obejděte a střílejte jim dozad. Vůbec se nezapojujte do té bitvy. Tak, Katarina má zabráno. Tak se můžeme vydat tímhletím směrem taky. Tady nám běží někde jednotka, která má zabrat tenhle ten bod. Jo, už tam běží. Nebo spíš ještě furt běží. Hele, střelci, neserte mě. Koukejte to stáhnout sem. A už se jim nějak rozpadají ty jednotky. Já mám takový pocit, že máme vyhráno. Mám takový pocit, že je vyhráno. No, rozpadá se jim to trochu pomalu, tak jim pomůžeme. Trochu jim pomůžeme.
No. Ještě ty? Tak šup. Krvácej. Krvácej ty, hnědo jedna. Upírská. Ježíš, ale umíráš pomalu hrozně. Že bych ti trochu pomohl? Tak jo, bitva vybojována. Město zabráno a možná i zničen vlad. Upíři skonali tak, jak to umějí nejlíp, a to, že se rozpadli na prach. A podle mě celá jejich frakce právě mizí do zapomnění. Silvánie a pan Vladimír to nezvládli a ztratili svoji integritu a rozpadli se. Což my považujeme za velice dobrou vlastnost. Rozpadání se na prach. Joj, počkej, my... Dobře, já myslel, že jsme to... Ojojojojojojojoj, okej, okay, tohle nepotřebuji. Ne, opravit. Zbourat. Tohle tady ale určitě chceme, takže to opravit. Tohle... Proč ne, klidně to tady může být. Tohle tady asi... Já si myslím, že tohle tady nepotřebujeme. A tohle taky ne. Postavíme tam úplně jiný budovy. Každopádně ještě zabereme tohle, ať máme celou provincii. Když už jsme v tom. A... Gavril. Jo. Tady je tato. Hej, oni mi nepřišli zničit Nuju. Nechtějí se, doufám, jako nějak pospojovat a vlítnout na mě najednou, že ne? Jaký oni mají vztahy s těma krysákama? No jako nemají prostě s nima válečný stav. Tak proč běžejí nahoru? Co se tady krucinál děje? No, každopádně my jsme tady chtěli, jo, nepotřebujeme do toho města. Tady určitě musíme cestou něco doverbovat. Určitě nám chybí to, jo, jenomže my tady toho moc nedoverbujeme. Tady tyhle armády tady jsou připravený. Ty vole, ona by tato armáda možná potřebovala jednotky. OK, kamaráde, ty máš ještě prostě čas. My potřebujeme tady doplnit to, co nám tady chybí. Což jsou medvědi. Medvědi nám tady chybí. Kde je máme? Tady. Ale pořád je to nějaký prázdný, pořád nám tam něco chybí. Máme 5 střelců. Jo, jeden od těch a jeden od těch. Chápu. No, já tady snad zůstanu sedět, dokud to nedoverbujeme. Já tady normálně zůstanu trčet. Dokud ty armády nedoverbujeme. Možná by nebylo špatný zkusit dát přepad a stoupnout si sem k tomu mostu. Vůbec by to možná nebylo špatný. A jak je na tom zbytek? Ten verbuje... Aleksandr Aleksandrovič, ten to tady zabral. A... Kurňa, kde zmizela? Kam zmizela ta druhá armáda těch potkanů? To se mi vůbec, ale vůbec nechce líbit. Počkej, já radši půjdu jenom sem. Kdyby náhodou oni... No, oni došáhnou jenom sem, no. V rychlém pochodu by došli sem. Tak můžeme ještě kousek. Ještě kousek můžem. Kdo dál? Murka a Zurka.
Vidíš to, my vlastně chceme zpátky tohle město. Každopádně oni nám zdrhnou, když my na ně zautočíme, že jo? Každopádně to zkusím. Zmetek. Možná ho doženu, možná. Ha! Já věděl, že mi nemá kam zdrhnout. Tak a teď prostě likvidace největšího kalibru. Tak, krysáci. Kolik vás je a kolik máte... co je tohle za střelce? Jak mají velký dostřel? No... Žádná sláva teda. Nemají teda moc velký dostřel. Mají spoustu základních jednotek. Mají katapult. No dobrá. Oni nemají moc střelců podle všeho. Takže já přemýšlím, že bych zkusil vzít naši kouzelnici do předsunutého postavení. Že bych jim tam fouknul nějaký to kouzlo. Vůbec nemuselo by napřijdou i posily, jo. Aha. Popravdě ty posily my jako úplně nepotřebujem. My teď potřebujeme se tady nějak sformovat. Aby jsme mohli přežít ten útok těch krys. Nebo my vlastně útočíme na ně, že jo? Tak aby jsme přežili obranu těch krys. Tak jo, myslím si, že by to mělo být úplně jednoduchý. Že bychom s tím neměli mít vůbec žádný problémy. Tak. Jak jsou na tom? Bum! No jo, bolí holky, co? Bolí. Ty krysy jedny. Chlopatý, ušatý, vošklivý. Hele, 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 to tady zkoušejí ty vole, ty jejich katapulty. Jako je dobrý, že střílejí zrovna... Aj, tentokrát to proletělo. Tentokrát to proletělo... Hej, oni mi jenom mě dohonili. Co ty, to vůbec neskoušejte tady. To tady vůbec... Neskoušejte, to tady fungovat nebude. Jo, tohle je ale exploze kolem ní jenom, že jo? Naběhni tam a udělej velká bada boom. Oj, počkej, ale ty vole se tam naběhly a ona dostala takovou bídu. Nechceš mi říct, že tady velká část tý ar... Jau, ne, tohle nechci. Tohle nemám ráda. Heretic dies, správně. Zničte ty heretiky. Hej, ale dost. Přestaňte mi ty vole jet do týhletý jediný jednotky. Ty ale krucinál, kolik oni tady jako toho na mě táhnou? To už začíná být trochu moc, ne? Jak mi tady nání ty medvědy. Sraby. Oj. Ty vole, jak to, že máme takovejhle. A dost. Jau. Uvědomujete si, jak to bolí? Který zmetek to na mě hází? Tak, medvědi. Do nich. A vy, když už jste tady, tak střílejte do tohohle toho joudy. Nabíhačka. Počkej, vy mě tady něčím odchytili. To je nějaký velký krysy. Jo, hele, tady do mě, ale... jede ty vole ten katapult. To teda jako ne... Aby jsme nebyli kamarádi. Au! A dost! A dost jim Hergot! Můžete mu něco... He, ale... What the hell? Co to je? Oni mají... zbroj prorážející.
zuřivost. Jak můžou mít ty vole... Můžete mi říct, co to je za krysy hnusný? Jak můžou ty krysy ty vole takhle mě zlikvidovat? Okej, okay, musíte jet do těch krys. Ty mi přijdou jako nebe... Himmelhergo, kolikrát oni to ještě můžou házet, tohleto? Zeřešte ho! Nikam ho nepuste! Hrdina má zdaj, dělej! Ježíš má pár HPček! Můžete ho laskavě zabít? Když nám ta jejich armáda tyhle takhle bezostyšně ty vole zlikvidovala medvědy. Naše některé jednotky ty jsou těsně před úmrtím. Dobrý je, že i když ty medvědy tak zlikvidovali, tak přežili. Což mě teda naprosto překvapuje. Takže jim dáme za tuhle tu bitvu zkušenosti. A jdeme si do města lízat rány. Ať můžeme být bojeschopný v dalších kolech. Tady máme možnost ještě výstavby. A je to musíme opravit, když nám to takhle poničili. My máme 41 litrů, krucinál. No a kde jsou ty krysy dál? Ok, tady mají ty krysy město, to snad ten trpajzlík zvládne. To by snad měl zvládnout a my se postaráme o tohle. Je tak? Je tak. Poslední tři města, Skavenský. A konečně se jich na dobro zbavíme. Takže pak tady jsou tyhle ty upíři, že jo? A už nám říkali několikrát, že chtějí, aby jsme s nima válčili. Uvidíme, no, jestli náhodou nebudou otravovat. Uvidíme. No, nicméně my se s touhle armádou blížíme k tomuhle městu. A nebo k tomuhle. Jo, počkej, to se musí celý obejít, tam je vchod tudy. No, dobrá, no. Každopádně, jak jsme na tom s armádama. Gavril, ten tam hlídá. Murka a Zurka. No a my máme odehráno. Akorát si tady ještě navolíme čarodějky, co budou mít za vlastnosti. Šance na úspěch útoku nepřátelského hrdiny minus 8. Zbroj a obrana zblízka. Beru. Exploze, určitě chci explozi, magická střela. Určitě chci spíš explozi. Tady máme růst a příjem ze všech budov zdejší provincie. Pff, krucinál, to není zas tak úžasný. Ta náš ataman, aman potřebuje... ok, spíš k jednotkám. No a... My jsme, dámy a pánové... Krucinál, co se stalo? Jo, tady nám to ukazuje tohle. No, nicméně máme tady nějaký levely. A tyhle ty pochodující patriarchy. Takže já se jdu podívat na ty levely a pak pojedeme zase dál. No, dámy a pánové, vyrážíme do dalšího kola, kde budeme ještě ničit všechno možné, co potkáme. Že by konečně Tyrion vytáhl na Muju. Vypadá to tak. Během tahu nepřátel si tisíc tlam řeklo, že naše řádění na jihu už musí někdo zastavit. A proto se rozhodli, že zaútočí na jednu z našich armád, kterou s nějakým způsobem oddělili od ostatních, takže ten boj proběhne, ale až v dalším díle. Protože kdybych to natočil, tak by ten díl byl příliš dlouhý a něco jsme si museli nechat samozřejmě taky na příště. Takže pokud se vám tenhle díl líbil, rád vás uvidím i příště. Mějte se fajn, hej rup a bye bye.